Jo, to bude zase natáčení, ty král. A my máme točit dneska ten parkour. Jo, už jsem dole. Ty vole, do čeho jsem se to zase namočila. No, tak já jdu. No, pojď, šup. Čus. Ale i se psem. Kelvine, trhej! Jo a sledujte ho na Instagramu, Sweetie Kelvina, tak mě Sweetie Market. Ty krávo, co to je tady? Ty vole. Tak se Sweetie Market točit asi nebudu. Ty krávo, hej, já jsem v pasti. Co budu dělat? Hej, tak čus. Já co? Jdu. Ahoj. Ta, počkej, co? Hej, ona je fakt na ty Audiny, to je hrozný. To je moje Audina, vypadni. To je moje Audina. Ne. Kámo, ona vylezla do Audiny a nastěhovala se tam. Ahoj. Ještě, že neví, kde je místo řidiče. Lidi si mě pořád ptali, hej, tady, kdy už budeš skákat na ty Audině, jak na ty starý oktávce? No, teď budu skákat, teď a máte to tady. A na tebe, frajerko, jsem čekal hodinu, než se nalíčíš. Hodinu, na žádnou youtuberku jsem nikdy nečekal tak dlouho. Hej, buď rád, že vůbec s tebou točím, ty vole, s takovým nubem jako si ty. Ještě se s ním musel doprošovat na Instagramu, ty vole. Hej, ty vole, koukni se na sebe a možná bys mohla začít chodit trošku do fitka. Ty vole, mě nebo na tebe natočím distrakt, ty vole. Oh, tak to čau, tak to jedu. Žádný distrakty tady nechci, čau. Čus, kameramana si beru pro sebe. Počkej, ty vole, tomu Denis neuvěří, další Audina. To určitě, místo Audi tě čeká pár podzemních jízd. Ahoj. Co je? Prosím tě, máš hezkou Audinu, nechtěl bys to? Co? Za 5 kilčo. Za 5 kilčo, tak jo, počkej. Mě povozit. Dá. No, prachy! Ej, ty vole, ty jsi mi nechal jenom litr. Nazdar, vole. Zavřeno, vole. Ne. Kámo, tohle je nejhorší začátek videa, co jsem kdy zažil, tohle. Tak se na to... Tak se na to vykašlem a jdeme si dát 10. Myslíš 10 pit? Není problém. 10 klipů. Co to je? Ty vole, je jeden klip. A co za to, litra? Ale lidi, vždycky říkám, když učíme youtuberky parkour nebo youtubery, že dole v popisku je odkaz na video u toho youtubera. Tady to nehrozí, ona je tak líná, že není schopná ani se mnou žádný video natočit a se stříhat. Udělám za prachy. A takže jeden klik, jo? Jo. Dobrý to bylo, teď to nanásob 10 a máš to. Já udělám žensky. Jo, je tam. 10. Dobrý, pojď venku, jsi volná, super. Super, máš to tam. Čus, jsem si přinesla žiněnku, abych mohla padat na žiněnku, protože kdybych spadla na zem, tak by nastalo zemětřesení. Wow. Tak dneska tu máme nejepičtější, nejvíc brutální, hardcore, prostě průserovej začátek. Nevím, jak to říct líp. Je to p***. OK, máme tu Sweetie Market. Pokud kdo ji neznáte, tak už ji všichni znáte, protože víte jak. Prostě řeší se to tak, nevím proč. Proč se řešíš? Money, jo, jasně, ty řešíš na to jedno. Kámo, to tam nemůže být. Dneska učíme parku tuhle z tu fešandu. Tlustou? Tak. A bude to o to víc vtipný, protože si ze sebe umí dělat srandu. A tak si myslím, že by to mělo být, lidi. A je mi to jedno, že mi říkej Fety Marke. Dneska prostě učíme tady parkour. Pokud by se vám video líbilo, dávejte hodně dislike. Lajku. Dislike dávejte, taky lajky dávejte ke mně na song. Opačně, ke mně lajky, k ní dislike. Takhle to patřilo vždycky a takhle to já bude. Já jdu domů. Ne, tak ke mně jeden dislike jenom, díky. Jo? Tak jo, hele, nebudem to protahovat a jdem na začátek videa. Okay. Tady máme kopec, budeme dělat sudy. Takže udělat tak, dojdete až a tak. To. A sud,
Jo, to by stačí, hlava. Markýt říkala, že když si dělala gymnastiku, když... Jsem lhala. Fakt? Když si hodně rozcvičím, tak bude schopná dávat. Přeme dopředu. Jsem lhala. Kurňa. Tak se pojď rozcvičit. Tak, hlavičku, ručičky, pořádně zápěstí, pusu. Hele, důležitý je protáhnout záda. Jdi do mostu, prosím tě, takhle. A posádně se to protáhnu. Já ještě takhle nedám. Šup. Bez toho nejde nic. Víc, víc, koukej mezi ruce. Kámo, to je dokonalý, to půjde. Z tebe něco bude. A máš odpracováno, co? Konec. 30 tisíc. Lajku do 2 dnů. Ne, peněz do mý peněženky. Co? Ještě nohy si protáhnu. Jo, to je důležitý. Kotníky, kámo, kotníky. Prostě zápěstí na nohou, to je takovej průser, to neznáte. Dobrý, umíš stojku? Mhm. Ukaž, pojď pořád. A co, spadnu tam? To mi nespadneš. Hezky. Tak. A teď do mostu padáš, pomalu. No, skvělý. Abrakadabraka, a teď sama. Víš co, já musím. Co? Jít si koupit pivo. Teď ne. Dáme tomu ještě 2 triky 3, pak si dej pivo. Oh, ty. Proč do mě kopeš? Ještě jednou mě někdo nas... Stojku a pak most pomalu. Nádhera, tohle cenitba. Luxus, neříkejte, že ne. Si nebudu volat první v tom pořadí za to, co mě tady nutí dělat. Tak ho vlastně ručně vykuchám. Oh shit! Hej, my začínáme úplně originálně, my začínáme akrobací, to jsme tady ještě nikdy neměli, prostě tak na féra. Ruce nahoru, pak uděláš tenhle nákrok a takhle uděláš. Dobrý, ne? Tak šup, přiš žíněnku? Tak jo, já tam dám radši. Ne, prostě to spadnou na tý žíněnce. Skoro, skoro. Ne, ty vůbec neumíš gymnastiku, ty mě bereš takhle za tu ruku. Ze spora ne, ale ty mě bereš za tu ruku no. A to mě hází tam, ty mě musíš vzít tady za záda, přímo tady. Ona mě bude učit, jak učit, to je fantastické, to jsme tady ještě neměli, prosím, teď to zatleskáme tady. Madame Sweetie Market, ano. Vidíš? Tak a kotou jako na mě. Já umím na klukovi dělat jiný věce, no. Víš, kolik vážím? Nechci to vědět, radši to dělej a buď ticha. V pohodě, říkám, já záda v pohodě a najednou na lejtko celá váha. Bam! No, jsi tam sedla. Jo, fakt to bolí, ty vole. Tak nabrač. Ty vole. Tak jo, saltíčko nějaký, pojď tak. Že? Tak něco jiného, tohle třeba? Hezky. Co nejrychlejší kotou dopředu s tím, že půjdeš do kopce a zůstaneš na nohách nahoře. Těžký zadek. Hezky. Ale já jsem to chtěl, aby si začala dělat ten kotou v kopci. Drž hubu. Vážně, to mi nikdo nikdy neřekl, drž hubu, ona mi řekne, drž hubu. No, to je přesně to, ježišmarja, to je libový, šup. Hezky, přeme dopředu jsme dali, teď rondát. Jen bez toho backflipa, to jsem zapomněl, omylem jsem to tam skočil. Tak to jo. Líbí se ti, co vidět ty? Líbí se ti to? Dát like. Tohle jsme tady ještě neměli lidi. A pak se snáš, jako kdyby šlo o život. Vole, jestli tě chytnu, nesmí tak si moc... zlomím záda. Tak jdem na to. Ty vypadáš, jak kdyby šel se... Ty vole. To chceš dělat front flip? Takže to zkus teď předtím, bez toho... To už jsem zkoušela, jdem. Mě teď vlítnul komár do nosu a taky se z toho ne... Tak se toho neboj. Jdem prd. To p***! Vole, ale mi šlapla na nohu. Hej, kdyby... Já jsem uhýbal, protože jo. To je reflex, chápeš? Já chci Xanax.
vole. Já jsem tady chlapla, jsem jinak bych to dala. Tak pojď znovu, prosím, naposledy. Jo, takhle. Tak, viděli jste to? Takhle jsem to hezky skočila. Wow, jak jsi to mohla dát, já to nechápu. Ty jsi to skočila i se dvěma flikama a ještě beko? Ty jo. Královo. Jsem mu to říkala, ty vole, že jsem dobrá. Na dnes. Jdem. Ukšu. Ty vole, ty si z ní děláš poskoka. Já si z ní dělám poskoka, aspoň něco užitečného udělá v tom svým životě marným. Rozbij mu hubu. Tak, hele, koukej. Sorry, nezvrtnul jsem ti kotník na hlavě. Jo. Koukej, půjdeš beko, jo? Takhle, dobrý? Aha. Tak jo. A půjdeme to někam na trávu pro jistotu. Ne, my to tady hrajeme jenom protože za náma jsou policajti a já jsem musel zahrát nějakou scénku, ona beko nepůjde, ona ho neumí. Tak tady se rozeběhneš. A to si nemyslím. Tady se takhle skučí. Wow. Ne, nemůžem všechno fejkovat. Marci. Ale já vím. Tak to zkus nad zemí. No právě. Jo, dáš. No ale skoro jenom. Tak se víc rozeběhni. Pojď ještě jednou bez žíněnky. Sprintem. Kámo, placák. Tak ne, no. Yes. Jo. Hele, máš za úkol na tuhle zeď vyběhnout tím způsobem, že... Ty se nedotknu loktama ani kolenem. Ty vole, a já jsem jí tyhle základy ani neřekl lidi. A ona nedotknul se loktem a kolenem. Ty jsi zkoukala nějaký videa? Ne. To jsi parkouristka? Ne, ale je to logicky, protože co udělat tlustoprt, co já se to neumím. Začne tam šplhat takhle. Zkus cokoliv, co zvládneš. Ale nějak rychlejš, jako já to budu muset zrychlovat počítači, to nechci. Je moc práce. No ale co je? Zasekla, co je? Jsem tlustá. Šup, rychle, les. Co to koleno? No jako dobrý, ale nezdrzneš tomu kolenu. To pojď udělat znovu bez kolena, protože máš náběh na to, že ti dám hodně vodu. Tak mi to dneska. Jak náběh, to tak bude, ne? Takhle to prostě bude, no. Tak dejchá úplně fakt jako před smrtí. Já jsem už před smrtí. Tam jsi nechala plíce. Ne, ty se nechala na balkoně u popelníku. Prosím, bez kolena, prosím. Dobře, nezlom si nohu a pojď dolů. Tady máme zábradlí a naučíme tě lazy. Půjdeme takhle zprava, dotkneme se pravou rukou a švihneme pravou nohou přes zábradlí, takhle. Můžeš za sebe dát druhou ruku, ale většina youtuberů to nedělá, tak jsem ti to ani nezadával. Švihni! Kdybys neškrtla těma špekama na zadku, tak se to počítá. Ty vole, to nejde, i kdyby jsem měla padák, tak bych dopadla vždycky prdeli někam. Šup! A druhá. Dobrý, lazy je na světě. A zkus tam položit aspoň pro efekt tu druhou ruku. Hop. Dobrý. Jakoby, uznávám. 10 z 10. Máš za úkol odsaď projít po zábradlí až tamhle na konecké značce. Hele, máme tady romantiku, rozsvítily se lampy pouliční a máme tady hnedka lepší atmosféru, takže jdem točit celou noc. Hurá! Nevím, za co tě platím, jo, jako? On mě neplatí. Jasně, no. To říkají vždycky všechny, tyjo, co odejdou z téhle série. Tak pojď, Markýtko, šupáček, klidu. Pak se snažíš, to cením. Dobrý? A pojď sem dolů, ke mně. To je moje nejvíc pocený natáčení, co jsem kde měla. Fakt? Jo. Ty jsi netočila nějaký filmy pro dospělí, tam se nepotí jo, lidi? Ale to není na YouTube. Aha, chápu. Takhle sem půjdeš, skočíš z téhle zdi na tuhle. A srpa. A zůstaneš na ní stát. No tak to neudělej. Ne, já to neudělám, já se hrozně bojím smrti a to fakt... Já, ne. Ne jo. Mm-mm. To nedáš. To nejde takhle, viď? To je smůla, co? To nevyřešíš. Ty vole se fakt, ale stejně kdybych sem dal nohu, tak to nedáš. No, a co dál si chtěla udělat? Jo, takhle ona se zapře tou nohou. A co teď ale? Vodraž? Děláte prdel. Ty si neřek, jak se to mám dostat. A ona to fakt udělala. A few moments later. Jako setřela jsi mě, upřímně.
takhle mě se třel. Jo, ale už jenom pár věcí, jo. Protože já už mám plány na teda na večer. Tady máme krásnou hlavičku a my přes ní půjdeme shoulder bolt. Shoulder bolt je takhle, vypadá technika tak, tak a sem na nohy, hop. Tak a na nohy. Dobrý. Hej, mě by zajímalo, otestujeme tě na palm spinovi. Takže půjdeš pravá ruka takto, levá takto. Jo, jasně, skoro. Skoro. Já to neudělám. Prosím. Ale já to neudělám, ty vole, já jsem fakt jako to neudělám. Proč ne? Protože prostě se tolik neodrazím, bojím se, ale já se snažím, ty vole, ty si myslíš, že si z toho dělám prdel, já to fakt neudělám. Tak to zkus ještě jednou. Tak to už neskouši ani jednou, už je to dobrý. Mám nápad, Markýt, koukej, vidíš tady tu šikmou zeď? Ne, kde? Máš za úkol na ní koto udělat, dobře? No. No. Bojím. Já ti věřím a o tom to je překonávat strach. Tak a pojď teď sem a udělí to znovu sama. A se skočit na špičky dolů, pojď. Čup. Jo. Hm. Co je? Já jsem udělala kotoul. Chápete to? Já jsem udělala kotoul na zábradlí. Jako jo, je to široký zábradlí. Tak jo, já ti zadám ještě 3 challenge a pak budem hodnotit a na to se těším nejvíc. Já ne. Jo, pojď mi ukázat dřep, takhle, hele. Dřep se dělá, že máš roztáhlý takhle nohy a rovný záda. By pořád roztahoval nohy. Tak. První challenge je přeskočit lavičku s nožmo, takže... Z místa. Mhm. Hop. To je masakr. Teď jsem vzpomněl na nějak... Jo, moje máma to nedala. Jsi lepší jak moje máma. Moje máma tohle neskočila. Půjdeš takovej poloviční kotou na lopatky a pak to švihneš. Keep up se to jmenuje. Půjdeš takhle. A pak. A švihni. Hej, ty to dáš? Šup znovu, pak to dáš na beton, frajerko. Švihni, jak prase. Yes. Ale nedopadej na ty kolena, to dělají děcka a ženský. A ty nechceš ani jedno. A co jsem? No tak, co seš? Ženská. Si povíme večer. Šup! Kopni jak prase! Kámo, dobrý? Tak teď bez toho. Budou tě bolet paty, chceš to? Ne. Pojď, hej, budou tě bolet paty, chceš to? Tak se ptám, víš, ty jsi jeblá dost. Švih! A to kde jsme? Tak teď sledujte ten historický okamžik, kdy tohle posílám zpátky do Číny. Kdyby se nevohnul, tak je to v něm přímo, je to ve foťáku. Hodně švihni. Tak jo! Tak jako vážně. A bylo to na špičky. Jo? Tohle oplácaný hovado skočilo věc, kterou neskočí ani hubenoučky takový dětičky, ani youtuberky takový, jako neskočí. Hvězdu přes to, podle mě bys to dal, kdybys hodně švihla. Ty máš dobrý švih, můžeš využít toho, že se rozeběhneš, hodně švihneš a uděláš to rychle. No, vidíš, není to tak marný. Víš, co udělám. Ale je to fajné. Pohoda. Já myslím, že tu máme závěr, hele, máme tu... Ještě ti zadám jeden flip, jo? Tady je reklama, nikdo nás za to neplatí, takže... Hashtag no reklama. Bottle flip. No. Sakra, to se střihne. Já to musím udělat, chápeš? To prostě já to chci zadat. Fix. Proč jsi vůbec... Ani to... parkour, kašlu na to. Jsme na závěru videa, je tady hodnocení. Mi vyhodil kolu. Vždyť si pak vypiješ, jsme na závěru videa, hodnotíme základy, tam kde nejdou moc kliky, jinak si byla dobrá v balancu. Co ti ještě ze základu parkouru šlo? Všechno. Dobře, takže ti dáváme 8 bodů. Ty děláš prdel. 9. Ty děláš srandu. Já ti nedám 10. Tak proč? Protože prostě základy, ty nemáš, nedáš pořádně klik, dáš tohle snad, dáš tohle 100. No ukaž mi to, no dělej. Až dolů. 8. Ty vole, já jdu pryč. Počkej. 8,5? Ne. 9. Aspoň 9 chci. Ne, já nebudu hodný zbytečně. Bez debat 8 bodů, prostě
chybí ti síla. Chybí ti síla, to je celý. A tobě mozek. Oh, to je tak smutný. Pravda. Ještě, že jsem robot a vůbec necítím tyhle ty debilní lidský emoce. Ha! Přeskoky. A ty jsi mě docela překvapila. Lazy, tady hodně přeskoku, shoulder roll, takový sklopku zdala, to je akrobace, takže to dáme dál. Hele, já ti dám za přeskoky, konga jsi nezvládla, výlez konga nedáš. Co je kong? To je těžké. To dělat ani nebudu, protože mám ty džiny. Ty džiny mě nepovolují udělat tohle. Škoda. Takže za přeskoky ti dávám 7. Ty děláš prdelna. Hej, ty vole, čum, já jsem se dostala s Tamasem. Co, moment, kámo, já jsem kokos. Ty jsi tady skočila run precis. Ty jsi skočila přes lavičku jak hovado, takovou vzdálenost. No proto jsem naštvaná, že? To chápu, 9. Jo. Jo. Poslední je akrobacie. A sorry, jako rondát hvězda. Kotou na zábradlí, ty krávo. Tady tu sklopku, vole, dala jsi na beton, na tvrdý. Hvězdu přesto. Já ti dám vzhledem k tvým postavě za akrobaci 10 bodů. 11, ne. Ty jsi nějaký výhody pořád, kamarádko, ty se uklidni. Zlatokopičko, jo, v klídečku. Takže dostáváš celkem 20. Matematika mi nejde, protože jsem... Kolik měla bodů? 8, 9, 10. 8 plus 9 je 17, plus 10 je... 27. Yes! Dala to. Takže máš 27 bodů. Tady vidíš celkovou hodnocení tabulku, ty ji nevidíš, ale tady je... Jo. Vidím a já ale bych ještě měla dostat nějaký bonus. Kámo, vážně. Co bys chtěla? Co, já ti už nic víc nedám? Já ti nic víc nedám, nic nedám. Musí ještě, já si sama dávám 5 bodů za to, že jsem vůbec šla do toho jeho videa. Cože? Proč jako? Kam byla jsi dobrá, fakt byla jsi dobrá, pacák. 27, já myslím, že 27 je až moc. Na tlusto prdku, jako seš ty. Já fakt odkazuju všechny, že dole v popisku je video u tebe. Tady mě bude líčit. No tak možná bude. A já jeho. Já se s vámi loučím, pozdravujte, mám u něco společného dalších videí a nehejtěte prosím ostatní youtubery, děkuju. A mě můžete. A musíte mě ale odebírat a musíte mě odebírat na YouTube i na Instagramu i mýho psa a všechny. Tak a nikoho jiného, jenom jeho. Ahoj. A Market, teď dáš beko na závěr. Co je, vole? Hej, dobrý, Marké. Ty vole, proč to dělá tato holka? Ty to je v prdeli, ona mi tam vyleje pití, ty vole. Lidi, ona mi to zasedla. Tady to nebylo asi zavřený. A normálně tam byl potok. Nebreč. Ty koupíš novina. To jenom auto. Kámo, já jsem tě... Kámo, já jsem vám sejmul kameramana. Napište, jakýho dalšího youtubera byste chtěli v téhle sérii, protože to je pro mě tak hustý. Každý youtuber je úplně originál. Wow, to je epický. Já zažívám dobrodružství každý den.